Dobrý den, moje jméno je Ivo Novák, jsem zdravotnický záchranář a tiskový mluvčí zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje. Bude mi potěšením představit vám naše pracoviště, ukázat vám naši techniku a říct něco o tom, jak funguje zdravotnická záchranná služba. Pojďte za mnou. Vrtulník letecké záchranné služby je jednou z nejviditelnějších věcí, jedním z nejviditelnějších prostředků, který záchranná služba má k dispozici. Přestože ten systém je postaven samozřejmě tak, aby on byl jenom taková nadstavba, celá práce zdravotnické záchranné služby spočívá na tíži posádek, které výjíždějí dnes a denně k tisícům výjezdů. Vrtulník letecké záchranné služby je využíván u těch nejzávažnějších případů a využíváme právě jeho akčního rádiu, jeho rychlosti a efektivity při transportu pacientů a samozřejmě primárně při transportu posádky na místo události nebo onemocnění. Vrtulník je moderní dvoumotorový stroj, který patří do stáje firmy Airbus, nese označení Airbus H135, v našem případě T2+. Je to moderní dvoumístný stroj, který je právě přizpůsoben provozu, zejména pro leteckou záchrannou službu. Říká se, že s ohledem na tuto práci byl také konstruován. Vrtulník má dva motory, které umožní bezpečný provoz letecké záchranné služby a v případě vysazení jednoho agregátu ten druhý najede na 100% výkon, takže umožní té posádce, respektive pilotovi, aby přistál nebo dokončil tu požadovanou misi, aniž by dospěla ta posádka nějaké újmy. Pro provoz letecké záchranné služby, jako ostatně pro provoz celé záchranky, platí pravidlo, že bezpečnost především. Je to velmi důležitý aspekt a my se snažíme dbát na to, aby provoz nejenom vrtulníků, ale i našich sanitek byl bezpečný, tak abychom mohli včas dorazit na místo, kde je náš pacient a neohrozit sami sebe nebo někoho ostatního ještě. Vrtulník umožňuje vlastně létání ve dne i v nočním režimu, je plně kompatibilní pro brýle pro noční vidění a naše posádky fungují v režimu 24-hodinového provozu, takže noční lety nejsou pro nás ničím výjimečným. Musíme zohlednit to, že létání v noci je velmi, velmi náročné na organizaci a na výcvik, takže všechny posádky postupují spoustu výcviků hodin pro to, aby dokázali bezpečně s použitím těch různých prostředků, včetně brýlí pro noční vidění, bezpečně realizovat zásah v terénu nebo kdekoliv je potřeba. Kromě toho nočního letání se vrtulník využívá také k činnostem s využitím lanového podvěsu. My to označujeme jako speciální letové činnosti, které vlastně umožní dopravu lékaře nebo záchranáře na místo události v podvěsu pod vrtulníkem. A poté, co je ten nemocný ošetřen, tak může být zase pomocí toho lanového podvěsu transportován někam na místo, kde se může naložit na palubu vrtulníku. Takovýchto zásahů, ostrých zásahů, ročně realizujeme necelou 20. Není to samozřejmě úplně to nejtypičtější a nejčastější, co se dělá, ale je to činnost, která je velmi náročná a proto se musí velmi často trénovat. My jsme v loňském roce celkově absolvovali 841 zásahů, z nich zhruba 150 bylo v režimu nočního letu, takže si můžete udělat obrázek o tom, jak ten vrtulník je vytížen. Jak už jsem říkal, využívá se zejména k zásahům u těch nejzávažnějších stavů. Nejčastější indikací pro start vrtulníku jsou úrazy různého charakteru, většinou dopravní nehody, pády z výše, různé pracovní úrazy a tak dále. Vrtulník je vybaven v podstatě standardně jako každá sanitka záchranné služby, ale samozřejmě jsou tady některé prvky, některé části výbavy, které nejsou úplně standardní. Kdykoliv se podíváte do nějakého prostředku zdravotnické záchranné služby, ať už je to velký nebo malý sanitní vůz, vždycky tam najdete několik základních momentů. Nějaké tlakové nádoby se stlačeným kyslíkem, které používáme jednak pro vlastní léčbu pomocí inhalace u lidí, kteří to vyžadují, a potom jimi poháníme ventilátory, které vlastně umožní ventilovat pacienta, pokud došlo k selhání jeho spontánní ventilace. Pojďme si představit kabinu vrtulníku a zároveň si řekneme něco o tom, jak vlastně probíhá takový let na místo události.
Posádka letecké záchranné služby je standardně tříčlenná. V přední části vidíte, že je prostor pro pilota a záchranáře. Pilot sedí na pravém sedadle a ovládá vrtulník vlastně třemi prvky. Vrtulník je poměrně složitý stroj a jeho řízení není jednoduché. Ovládá se vlastně všema končetinama, nohama i oběma rukama. Vpředu sedí pilot a záchranář. V rámci navigace na místo té události záchranář pomáhá pilotovi v určení místa zásahu, v navigaci. Veškeré zásahy přijdou tady do toho palubního tabletu, který má jeden dispozici záchranář, ten samý má pilot. Záchranář může vlastně měnit podobu mapy, najde si místo zásahu, dokáže to rozzoomovat tak, že ve finále na to nejbližší přiblížení má k dispozici ortofotomapu, kde může vlastně zjistit, jaké budou podmínky pro přistání, jestli tam je místo, jestli tam jsou nějaké třeba dráty vysokého napětí a tak dále, takže vlastně za letu ještě můžou s pilotem být připraveni na to, co se bude odehrávat. Finální přiblížení potom samozřejmě je věcí pilota, ale v úzké součinnosti s posádkou. Záchranář tady z otevřených dveří kontroluje ten perimetr, kam pilot nevidí. To samé platí pro lékaře, který v tomto případě sedí vzadu a má možnost sledovat prostor za ocasem vrtulníku a veškeré vlastně přiblížení se nebo činnosti při přiblížení se podmiňují nebo soustředí na to, aby ten prvek nebo ten úkon byl co nejbezpečnější, aby nedošlo k nějakému kontaktu vrtulníku s pevnými překážkami nebo s nějakou osobou případně. Kdykoliv byste byli svědky přistávání vrtulníku, vždycky se k němu přibližujte pouze zepředu a vyčkejte na výzvu té posádky, aby nedošlo k nějakému nepředvídatelnému pohybu nebo k nějakému zranění v tom případě. Všechny ty prvky, které tady vidíte, vlastně slouží k tomu, aby ten vrtulník bezpečně letěl, aby trefil na místo, aby mohl komunikovat a aby měl pilot přehled o základních parametrech všech agregátů, které v tom vrtulníku fungují. Záchranář funguje jako technický člen posádky letecké záchranné služby, který vlastně pomáhá pilotovi v některých letových úkonech, pomáhá mu při navigaci, pomáhá mu při nouzových postupech a jejich součinnost je vlastně nedílným prvkem bezpečnosti letu. Je to natolik důležité, že jednou za rok minimálně jezdí naši záchranáři s piloty na letový simulátor do Bonu, kde vlastně trénují některé kritické a nouzové situace, které nejdou v reálné situaci nasimulovat. V průběhu letu mají všichni členové posádky nasazenou tuto komunikační přilbu, která vlastně umožňuje komunikaci mezi jednotlivými členy a také umožňuje mluvit s pilotem, případně posádka mezi sebou v momentě, kdy probíhá právě nějaká ta specializovaná činnost. Tady na té přilbě je ještě Bluetooth zařízení, které vlastně umožní, aby záchranář, který je třeba v podvěsu na laně, mohl mluvit na pilota nebo na kolegu, který vlastně funguje jako vysazovač a samozřejmě i tohle to je zase další prvek k tomu jednak, aby se ta letová fáze prováděla precizně a přesně a také k tomu, aby byla bezpečnější. Tolik k té přední části vrtulníku a můžeme se přesunout do zadní části kabiny, do toho pacientského prostoru, který nás možná bude zajímat nejvíc. Pacientský prostor umožňuje v celku pohodlnou přepravu jednoho ležícího pacienta a dvoučlenného zdravotnického týmu. Výbava vrtulníku se v podstatě příliš nelíší od standardní výbavy jakéhokoliv sanitního vozu zdravotnické záchranné služby. Vidíme zde nějaký pacientský monitor s defibrilátorem. Každý monitor, který je umístěn v sanitce nebo vrtulníku zdravotnické záchranné služby Královéhradeckého kraje, umožňuje standardní měření základních životních funkcí. Umí monitorovat periferní saturaci kyslíkem, umí monitorovat neinvazivní krevní tlak, umí natočit 12-svodové EKG, umí měřit kapnometrii. Když už jsem se zmínil o možnosti natáčet 12-svodové EKG, tak každý přístroj má zároveň možnost tu křivku odeslat do katetrizační laboratoře, kde se kardiologové mohou podívat na ten záznam a v případě, pokud je to indikováno, tak toho pacienta můžeme transportovat rovnou k nějakému katetrizačnímu výkonu, čímž vlastně šetříme čas a potenciálně zlepšujeme
zvyšujeme pravděpodobnost přežití, respektive uzdravení toho pacienta bez trvalých následků. Vedle toho monitoru můžeme vidět transportní ventilátor, který je poměrně dost sofistikovaný, umí různé ventilační režimy a my ho používáme v momentě, kdy máme naloženého pacienta a je potřeba ventilovat ho, ať už umělopristní ventilaci nebo v různých podpůrných režimech. Samozřejmě ten transportní ventilátor je transportní, to znamená, že se dá z toho vrtulníku výmout a použít se i mimo jeho palubu. Zde se můžete podívat na zásahový batoh, který vlastně je vybaven tak, aby umožnil posádce ošetření v podstatě jakéhokoliv typu pacienta, ať se jedná o onemocnění nebo o nějaký úrazový stav. Musíme brát v úvahu i to, že s tím batohem je případně lékař vysazen za pomocí podvěsu někde v terénu, kde není možné si odskočit pro nějaký materiál do vrtulníku. To znamená, že tam jsou všechny prostředky třeba i pro základní imobilizaci, včetně páteřního limce, nějakých základních dlah a samozřejmě všech dalších prostředků, které jsou nutné pro zajištění základních životních funkcí toho nemocného člověka. Jedním je malý oxibek, který obsahuje 2-litrovou tlakovou lahev se stlačeným kyslíkem a malý jednoduchý přenosný ventilátor, který nám slouží právě pro provedení těch základních úkonů, než definitivně ošetříme pacienta a uložíme ho na palubu vrtulníku. Dovolím si tady v tom vrtulníku poukázat na jednu velmi unikátní věc, a to je tohleto. V této krabičce jsou vlastně uloženy dvě jednotky plné krve, které můžeme podat nemocným nebo respektive zraněným pacientům přímo na místě události, čímž samozřejmě výrazně zlepšujeme pravděpodobnost přežití při úrazech, které jsou provázeny významným krvácením. Tento způsob léčby je v rámci České republiky naprosto unikátní a v rámci i celé střední Evropy. A my vlastně máme k dispozici v různé formě ty krevní preparáty už několik let. Loni v srpnu se k nám přidala ještě Moravskoslezská záchranka a také u nich ve vrtulníku je ta krev k dispozici. My tu krev můžeme samozřejmě vzít sebou i v případě buď neletového počasí nebo nějaké události, která je na území města Hradce Králové, a posádka letecké záchranné služby má trvale k dispozici malý sanitní vůz, který může vyjet v případě potřeby a nutnosti podat tu krev, ať už je to při úrazech nebo při dalších stavech provázených významným krvácením. Přesunuli jsme se z hangáru do místa výcvikového polygonu, který na něho těsně naléhá, a zde máme několik modulů, které slouží pro výcvik posádek zdravotnické záchranné služby. Nedílnou součástí toho jsou takovéto sofistikované modely, které umožňují komunikaci a zpětnou vazbu a pomocí níž se vlastně učíme některé specializované úkony a trénujeme. Celý ten polygon je vlastně vytvořen proto, abychom se zaměřili na práci v neúplně standardních podmínkách, protože samozřejmě lidé onemocní nebo si přivodí úraz na různých místech, takže vidíte, máme tady otoční simulátor, který slouží k tomu, abychom dokázali ošetřit nemocného, který je třeba v autě, které je na boku nebo na střeše. Potom tady vidíte různé druhy lešení, protože to je velmi častým místem, kde se nacházejí naši pacienti. Potom na tom vedlejším modulu je improvizovaná taková jakoby šachta nebo kanál, který vlastně slouží k tomu, aby si záchranáři natrénovali slezání do těchto prostorů. No a to, co těsně potom naléhá tady v té zadní části, je prostor bytového jádra, který je velmi, velmi častým místem, kde lidé onemocní a je komplikován tím, že bývá leckdy velmi malý, velmi stísněný a je tam spousta nábytku, spousta různých dalších překážek, takže i tam naši záchranáři musí umět pacienta vyprostit, uložit, případně provádět neodkladné úkony typu resuscitace a tak dále.
To, co vidíme právě teďka v tuhletu chvíli, je velký sanitní vůz. My mu říkáme velký, protože obsahuje, nebo jeho součástí jsou nějaké transportní prostředky, které umožňují transport nemocného pacienta. Pokud mluvím o velkém sanitním voze, logicky z toho vyplývá, že máme také nějaký malý sanitní vůz. A ten malý sanitní vůz si ukážeme za chvilinku. Využívá se pro výjezdy lékaře v setkávacím neboli randevu systému. Celý ten systém si popíšeme v některé z jiných částí. Teď se vraťme k té velké sanice. Je z velké části používána nelékařskými posádkami, které tvoří dva zdravotničtí záchranáři nebo záchranář a řidič. A tato posádka vlastně tvoří více než 80% veškeré činnosti zdravotnické záchranné služby. Vůz je plně vybaven pro poskytnutí veškeré přednemocniční péče a jak už jsem naznačoval, má také nějaké transportní prostředky. Z nich dominantním je tenhle ten transportní systém nosítek, který vlastně tady má nějaký ukotvený stůl, který bývá často i odpružen a umožňuje komfortní transport zraněného třeba. A ta nosítka samozřejmě můžeme z toho sanitního vozu vytáhnout a v tomto případě pomocí elektrohydraulického pohonu zvedat nebo naopak zase sklápět, pokládat a různě polohovat. Takže víte, že opravdu velmi jednoduše stisknutím jednoho tlačítka se takovýto moderní podvozek vlastně může ovládat, spouštět nahoru a dolů. Ušetří to samozřejmě leckdy poměrně nepříjemnou práci záchranářům. Pokud máme nějakého hmotnějšího pacienta, tak s klasickými nosítky je to poměrně dost těžká práce. Vzhledem k tomu, že v našich posádkách se na pozici řidičů velmi často v poslední době objevují naše kolegyně záchranářky, tak se snažíme, aby vlastně i tento prostředek vlastně usnadnil způsob práce našich záchranářských posádek a do budoucna bychom rádi, aby většina všech našich sanitek byla vybavena právě takovýmto tím elektrohydraulickým pohonem a umožňoval plný komfort. Setkávací neboli randevu systém je moderní způsob organizace práce lékaře v podmínkách zdravotnické záchranné služby. K jeho realizaci slouží například takovýto malý sanitní vůz, který je určen k tomu, aby dovezl lékaře se záchranářem přímo na místo té události, kde se setkají s velkou sanitkou a záchranářskou posádkou. Tento způsob je daleko efektivnější, celý systém přednemocniční péče zlevňuje a hlavně zefektivňuje. Malý sanitní vůz je vybaven všemi potřebnými materiály pro poskytnutí neodkladné přednemocniční péče s jedinou výjimkou, a to jsou ty transportní prostředky. Ta nosítka máme v těch velkých sanitních vozech. Je-li už tísňové výzvy patrno, že bude lékař potřeba na místě, a takových případů máme zhruba 20%, tak může lékař vyjíždět na místo buď zároveň s posádkou rychlé zdravotnické pomoci, anebo si záchranáři mohou na místo události přivolat, pokud by zjistili na místě, že třeba ta výzva je naléhavější, než se podařilo zjistit z tísňového telefonátu. Zároveň mohou záchranáři kdykoliv konzultovat telefonicky sloužícího lékaře, který může rozšířit jejich kompetence nařízením nějaké ordinace, případně provedením úkonů, které je potřeba provést, aby byl vyřešen zdravotní stav pacienta a samozřejmě také po konzultaci mohou v určitých případech ponechat pacienta v domácí léčbě. Tadyhle máme ampulárium plný léků, které je vlastně kompletní sortiment léků potřebných pro intenzivní přednemocniční péči a různých pomůcek. A téhle spěvní kapce jsou ambulaky a prostředky pro zajišťování základní ventilace a nějaký diagnostický záležitosti, turniket na stavění závažného krvácení.
Tadyhle jsou ještě nějaký ty základní imobilizační prostředky a jak vidíme, tak tady je i lano prostě s karabinou, která umožňuje, aby se ten batoh celý vlastně za tenhle ten závěsný systém zavěsil pod vrtulník v případě, že se provádí nějaká speciální letová činnost. Pak máme další prostředky umístěné v těchto kapsách. Tady je třeba pánevní pás pro stabilizaci, pán v případě nějaké zlomeniny nebo podezření. A vlastně to nejdůležitější máme tady v těch několika kapsách i ty základní mobilizační prostředky. Tady jsou potom prostředky pro zajištění dýchacích cest intubací. Máme tady sadu laryngoskopů, sadu endotracheálních rourek, které vlastně slouží už další pomůcky, které slouží k zajištění dýchacích cest nemocného člověka. Pokud se to nějakým způsobem nedá provádět, tak tady máme samozřejmě i alternativní prostředky. Máme tady intubační bužie. Máme tady supraglotické pomůcky k zajištění dýchacích cest. Máme několik velikostí laryngálních masek, které v případě obtížné komplikace anebo obtížného stisněného prostoru můžou sloužit jako alternativa k zajištění dýchacích cest. Pak jsou tady prostředky pro intraosální přístup, odsávačka, a potom různé obvazové balíčky. Používáme balíčky i hemostatické gázy, která vlastně slouží k stavění krvácení na buď jednak masivního, anebo obtížně řešitelného, například třeba pronikající břišní poranění a tak podobně. Takže tady máme ještě nějaké ty pomůcky hemostatické a tak podobně. Zdravotnická záchranná služba Královéhradeckého kraje vznikla v roce 2004 jako celokrajský působící organizace, která zasahuje a poskytuje přednemocniční péči na území celého Královéhradeckého kraje. Z organizačního hlediska se jedná o příspěvkovou organizaci, kterou financuje Královéhradecký kraj. Naše organizace má ve 13 městech 17 výjezdových základen a neustále ve výjezdové pohotovosti 33 výjezdových skupin plus inspektora provozu. Jsme na Krajském zdravotnickém operačním středisku, neboli mozku záchranné služby. Jestliže jsem se v úvodu zmiňoval o tom, že vrtulník je jednou z nejdominantnějších a nejviditelnějších částí práce záchranky, tak tady jsme na opačném polu. Operační středisko, někdy se nesprávně říká dispečing, je pracovištěm, které je naopak nejméně nápadné, ač je velmi důležité, než kvůli úplně nejdůležitější. Je to pracoviště prvního kontaktu s pacientem. Operátoři nezřídka řeší život zachraňující úkony, musí volajícím radit s první pomocí. Mimochodem, mohlo by vás zajímat, že Česká republika byla úplně prvním státem, který tuto povinnost měl zakotvenu v legislativě. Takže každý, kdo se dovolá na tisňovou linku 155 z celého kraje, právě sem do tohoto místa, tak tomu naši operátoři radí, jak poskytovat první pomoc do příjezdu posádek záchranné služby. Ročně takto odbaví 80 tisíc tisňových hovorů jenom na lince 155, plus samozřejmě všechny veškeré další, veškerý support našim posádkám, hovory s nemocnicema, se zdravotnickýma zařízeníma a tak dále. V našich operátorech mluvíme někdy jako o neviditelných záchranářích. Jsou to totiž právě oni, kteří nikde nejsou vidět. Nehoukají po silnici, nesedí ve vrtulníku, ale jsou přitom nedílnou, než kvůli nejdůležitější součástí celého záchranného řetězce. Oni jsou první v kontaktu s volajícím, musí z něho vytěžit veškeré potřebné informace, nezřídka ve stresu a v rozrušení, musí stanovit prioritu a vyslat odpovídající prostředek zdravotnické záchranné služby nejbližší výjezdovou skupinu, lékaře, vrtulník, podle toho, jakým způsobem pracují. Je to nesmírně důležitá a nesmírně odpovědná, ale přitom náročná práce.